Ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kde hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Lucid Dream. Je to, jak tady koukám, tak je to nějaký větší. Ten obraz, necháme to tak, uvidíme, jestli to bude vadit nebo nebude. Nikde jsem tady to nastavení neviděl, možná tady někdy bude skrytý, je tady jenom, no uvidíme. Je to v angličtině, já jsem to ještě nehrál, nevím o co jde, ale měl by to být myslím horor. Takže dáme play, epizoda 1 Nightmare, dobře. A to je co? Epizod 2, Maze Memory, Normal Ending, a to je co? True Ending, no. Tak dáme epizodu 1. Já půjdu akorát si, čekáte, já asi budu pro pití, já tady mám zákon, protože tady je, venku je zima, protože venku je chládeček, tak si to dávám někdy za okno. Tak dáme. Co tady máme? Nějaká plíženka, světlo. Name on. Proč tady není? Dobře, asi to je násmo, že to. A dobře. Ale jsem myslel, že to můžu vzít. Dobře, tak ne. Akorát tady dám. Jo, mám to tady. Tak. No sakra, mě zaskočila slina. Jo, tady jenom. Co to je point click game? Dobře, to vím. Teda vím. Snad vím. Ježmarja, to je strašný dolný. Mě by zajímalo, jak je tam. To je co? To je jak ten film, jak se jmenoval ten film? Je to Seven Wake. Jak se jmenoval ten film? Sakra. Ten americký film. Jak se to sakra jmenovalo? No, zapomněl jsem teď. Dobře, půjdu ještě dál, tak. Katia. To nějak. Dobře. Žmará jsem se lkl. Pítle. Hm.
Krada Stoňák. Locked. A proč to otevřený teda? Tady je. Sraka, sakra. To je hrozný, to mi nedělej. Proč tady není můj odraz, sakra? Miro, to vidím taky. Já chci jít pryč. Kde to je? Já? krásný zápodek. Yeah, tady je i Middlecrow Records. To je zajímavé, jak se všechno, co člověk najde, že, v koši. Tak, dáme další, podívám se do koše, co tam je. Kartička, dobře, dobře. Žmrac, to je? Co to je? Žmrac, kde jsem to skončil? Dobře. Sakra, už jsem dostal tu kartu na šatera, takže by to tady nikde mohlo být. Tak nic. Mohli bychom... tomorrow 2 AM, dobře. Tak, podíváme se. Já jsem myslel, že jsem to získal k sobě. Tady nic, taky nic. Máme šroubovák. To se hodí, že jo? Já jsem myslel, že tak nic, to nevadí. Ještě tady. To je nějaký dopis. Ona, kdo je mrtvý? Žmraz! Ty vole, dneska jsem nějaký lekavý. Rest in peace, Eva. Dobře. Už to být sebou? Ne, nemůžu. Dobře. A tady nějaký kód? Jsem získal nějaký kód. Sakra. Nevím. Tam myslím, že nikde kód nebyl. Dobře.
Jo, to je do toho bytu. Tak to nic. To nic. Jo. Já bych právě chtěl... No já půjdu tam a tam je zas... Já tam už nemůžu jít. Tam už nemůžu jít. Dobře. Tady nic. Ten kód hledám. Ještě bych šel, ne tady, tam na vrch. Ještě bych se podíval do toho pokoje. Name Anna. Sakra, ale jde to nějak použít. No, tady to asi ukončíme. Víte zhruba o co jde. Já to vím teď taky. Hudba jako je dobrá. Taková... Když to hrajete večera ve tmě, tak... Je to taky děsivější, stisněná atmosféra a takhle. Já to teď hraju taky o půl jedné, tak nějak. Večer, o půlnoci, po půlnoci. Tak jo, díky moc, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu samozřejmě rád, hodně rád. A u příštího videa se vidíme teda. Zatím, ahoj.